Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska si zahrajeme opět Brawl Stars. Strašně moc jste to chtěli, že to tu máme zpátky. Já jsem říkal, že to nebudu natáčet, pokud se mi to bude lagovat, nebo pokud bych to měl vydávat ve špatné kvalitě, což doufám, že dneska se nestane, protože já jsem dlouho hledal a našel jsem nějakou aplikaci, která by Brawl Stars teda měla natáčet konečně bez lagů. Navíc dneska tady bude i kamera, takže všechno by mělo běžet jak na drátkách. Problém je jediný v tom, že tentokrát nebudu hru slyšet já, ale vy zvuky ze hry slyšet budete. Z nějakého důvodu ta aplikace na nahrávání, když ji spustím, tak mi to nehraje zvuk, ale jakoby nahrává se, chápete? Takže jenom mějte to na paměti. Takže až neuslyším, až že za mnou bude nějaký jiný brawler, tak to nebude úplně moje chyba. Každopádně dneska si zahrajeme sola, stejně jako minule i předminule. Budu hrát tentokrát opět na mobilu, a to už jste asi uhodli. A zahrajeme si dneska mapu Feast or Famine. Říkal jsem si, který brawler by tam asi tak mohl být dobrý, a nakonec jsem se rozhodl, že si zahrajeme dneska Mortise. Pokud to s ním nepůjde, tak samozřejmě to můžeme vyměnit za někoho lepšího, třeba jako je Rosa, kterou jsem i na 4 vypušoval na 314, asi za týden. Mezitímco Barleyho, kterýho mám v podstatě od začátku hry, jsem stále nevypušoval ani na 200, protože je prostě ultra slabý. Nebo ho neumím hrát, to je taky druhá možnost, ale to nemění nic na faktu, že Rosa je prostě OP. Takže pokud mi to nepůjde s tím Mortisem, tak si dáme Rosu a uvidíme, jak nám to půjde s ní. Každopádně, jdem si dát vzít Mortise a budu tam tentokrát i energy drinky, takže uvidíme, jak to s nima půjde. A jo, nebudem to rushovat do středu, pokusím se ovládnout a nerushovat to. A teď dáme hezky na boxy, to by nám mělo stačit pro začátek. Ale pan tady na ně číhá. Vůbec nelím. Tak to vezmem. A teďka musíme utíct před Rozou, před všema možnýma. Já doufám, že tady v tom křoví nikdo není. Roza to hezky prohledává, já jdu pryč. Další Roza, super. Tady koukám, že se nic jiného nehraje. Mortis má jednu velkou nevýhodu a to je, že nevidí, nemůže střelit jakoby do toho křoví, než tam jde. Takže vždycky, když jdete do křoví s Mortisem, tak je to risk, ale pokud tam nikdo není, tak se to samozřejmě platí. Tady drhá Shelly, takže tady sejmem, super. A musíme se držet radši dál toho středu. Jakmile budeme mít energy drink, tak můžeme se pokusit někoho pushnout. Tady na pam si netroufnu, když mám 3 powerpointy. Jdi pryč ode mě. Před chvílí jsem tady viděl běhat Rose s energy drinkem, takže středu se ani přibližovat nebudeme, se tady schovávat ve křoví a počkáme, jestli vedle nás se tady objeví ten energy drink. A pokud ano, tak ho vezmeme a rašneme to do toho středu. Tak tady je Daryl, který tentokrát tady odešel do toho středu. Oh, tak tady se ušli. Radši ne. Zabijem tady toho medvěda. Radši ne, oni se zabijou navzájem. A Rosa vypadá, že zabije toho Bulla. Oh, tady je ta tam kurňa. A Rosa má štít, takže já radši se budu držet dál. A tady bude mít energy drink. Jdem doufat, že nikdo nevezme. Prostě počíháme a když někdo bude chtít sebrat, tak zase budeme první a vytrolíme ho. Takže myslím si, že se to nestane. Bohužel. A myslím si, že ani proti... mám sice energy drink, ale rozumá prostě moc velký damage stále. A dobrý. Možná když teďka, kdybych to pushoval, tak jsem měl ještě šanci vyhrát, ale vypadá to, že jsou tady dvě Rozy. Co mám dělat proti dvou Rozám? Asi nemůžu nic moc. Budu doufat, že se pofajtí mezi sebou, ale pochybuju, že se to stane, ale máme třetí místo. Hol, takhle se to musí hrát, když jste vysoko. Nebo vysoko, záleží, co berete jako vysoko a na 300 trofejí většinou se musíte prostě jenom schovávat. Každopádně nebyla to zase tak špatná hra. Dáme hnedka další a uvidíme, jestli teďka budeme moct i zabíjet nějaký brawlery, místo toho, že jsme se jenom schovávali. Ale to většinou nejde bez toho, abyste rašli ten střed, což já rozhodně dělat nebudu. Nebudu? Ne, šla tam Shelly, takže nebudu. A někoho tam bychom mohli sejmout. Pojď. Dobrý. Škoda je sice, že nám nenechal ten box druhý. My jsme v podstatě přišli o jednu power cube, ale to nevadí za stolik. Aspoň jenom 8 hráčů, už jenom 7, ona za to zase vymacuje. A máme skoro dobitou i ultinu. Máme se Shelly a tam budeme mít energy drink, super. Pojď, spavni se. Dobrý, jen si proto. A tady taky Shelly s energy drinkem. Já nevím, jestli mám pushovat. Ne, to nebyl dobrý nápad, to nebyl dobrý nápad, dobrý.
Já zdrhám. Kolte, vem si energy drink a přestaň otravovat. Na top 4. Sice jsme v podstatě zase nic neudělali. Dobře, zabili jsme Kolta na začátku. Ale jo, krom toho zase nic. A dvojkový Mortis to moc nezmůže. Jedině, že vedle nás by se spawnul další energy drink. A tamhle jsem viděl Kolta. Tam jsem. Kde si počíháme, jestli tady někdo půjde, ale myslím si, že to bude zase Shelly nebo Rosa. A tu nesnímu prostě ani když mám energy drink. A ten Colt mě asi viděl, že proto jdu, takže teď musím budeme čekat. Uvidíme, co se stane. Pokud tam se moc přiblíží, tak si energy drink vezmu a pokusíme se toho Colta najít a zabít. Tak to dáme si týpek, ale vypadá to, že budu mít taky energy drink, což není vůbec dobrý. Bulma taky energy drink, úplně všichni ho mají, takže já je nechám se tam pozabíjet. Můžeme si ho taky vzít asi. A budeme se stejně schovávat. Počkáme si tady. 11 Shelly, no tak to je skvělý. Buď Bull nebo Shelly, no tak já myslím, že se zase tady můžeme slavně spinovat na to Shelly, protože je jasný, že už vyhrála. Tak jde pak si. Tady, 12 Shelly. Pojď, jdem si pro rage. A nebo ne. Tak jo, druhý místo. Třetí, nebo předtím to bylo. Nebylo to třetí, třetí a druhý. To není tak špatný. Dáme si ještě jednu hru s Mortisem a pak to schválně zkusíme obměnit. Dáme si třeba i tu Rozu, aby mohla vyjít na této mapě docela dobře. Já bych chtěl v podstatě udělat nějakou hru, kde sebereme ten střed a budeme vymlacovat ty ostatní, což ale musíte mít velký štěstí na to, aby se stalo. A v hodně případech to nevyjde, proto já to většinou nedělám. Ale zkusíme to potom s Rozou. Vezmeme si asi na boxy, je to Leon blízko. Tomu se radši vyjdeme obloukem. Jež teďka je low, ale on se zase dohýluje. Děláme energy drink, ale je tady Shelly. A já si myslím, že tady proti němu prostě nemůžu nic. Ten, řekl, že možná ten Mortis je jeden z těch nejblbějších brawlerů vůbec, co můžete tady hrát, protože ten energy drink mu je v podstatě k ničemu. Protože i když se já s energy drinkem přibližím moc k tomu Bullovi nebo Shelly, tak mě prostě střelí a zabije. Tady někde o ten Leon, ne? To se mi nelíbí. Tady je zase Bull, super. I když Leon je dead, tak možná, že tady jich je víc. Super, pomaďte se vy navzájem Bullové blbí. Naštěstí Mortis prostě umí nejlíp utíkat ze všech brawlerů z celé hry, takže to je jedna z jeho velkých výhod, díky který jsem v podstatě přežil všechny ty předchozí hry. Já vypadá to, že Bull chce na mě najet, ale pokud by to teďka zkusil, to mě přejel. A jel moc daleko, přesně jsem čekal, že se stane, dubeček. Tak jo, teďka tady energy drink a on ví, že se někdo němu nic nemůžu, pokusíme se tady přemít najít někoho jiného a přesně to byla chyba, protože prostě s Mortisem nemůžu nic, i když mám energy drink, takže měníme brawlera, zkusíme tu Rozu a s ní to určitě půjde líp. Zkusíme si tu Rozu a zkusíme vymlátit ten střed a třeba to s ní půjde. Zkusíme to rushnout. Jdeme na to. Není tam zase tolik boxů, ale zkusíme to. Jde tam i Bull. A je tam i další brawler. Super. Jednoho jsme zahnali. Je tak docela. Další Bull je tady někde, co? Já vím, že tady seš, ty hajzle. Já to vím prostě. Říkej, že ne. Štít. A já jsem ho zabil. A tohle bude můj konec. Já, pánové, tak jsem se to pokusil rushnout, ale musím se zdekovat rychle, nebo ne? Nesmí nabit tu ultinu, ale ne, musím být opatrný tady proti Bullovi. Myslím si, na něm můžeme v podstatě jednoduše nabít ultinu, ale nesmíme to přehnat. Tady po mně střílí Brock, takže možná pak se vrhneme na něj, tady je obklíčený Colt a Colt je dead. Super, ale skoro nabitou ultinu. Úplně nabitou ultinu, ale musíme se dát tady pozor, dva brokové na dohled, dva bulové na dohled taky. Takže tady zkusíme to nějak vymlátit. Se dostaneme blízko tomu broka, tak je dead. On má ultinu. No tak pojď. To byla chyba. Málem jsem byl dead. Jsem tu ultinu měl aktivovat dřív. Dobrý, počkáme tady. Ono mě vyhajzlo. Zkusil to, ale... To byl bej.
Dali jsme si trošku ultinu. Oh, teďka jsme tady obklíčený, to se mi nelíbí. To se mi nelíbí. Zastavujeme healování. A naštěstí ten druhý bůh se rozhodl, že to půjde pušovat někam úplně jinam. Tak pojď, hajzle. Třeba si dobít ultinu a potom nás neporazí, ale... Tak pojď, hop. Ještě kousek. Dobrý, dobrý, máme ultinu. V podstatě můžem porazit. Nebo teď jsem to úplně posral, že jo. Samozřejmě teďka na mě naraž. Teďka se na mě nalítne. A jsem dead. Jo, jsem dead. Takže čtvrtý místo se rozou. No. Nevyšlo to bohužel s tím středem, takže jsem tady byl potom bez boxu, nebo s jedním boxem. Což... nebylo moc dobrý. Jdem znova. Nevadí, teďka to vyjde. Raštěme se ten střed. Což je... Velký rist, akorát tak na desátý místo. Dobrý, tady to dobrý. Tady to už je Barley. Jdem to tady vybrat. A jsem dead. Dobrý, nejsem. Dva boxy. Dobrý, možná jsem zbytečně aktuál ultinu, ale máme dva boxy. Dáme zvedím další, my tu necháme na pokoji radši. Jdem stáme zvedí další. Crowe nech mě taky bejt. A nic ale... Rád dovoluje. Je to taky, tak já... Musím bohužel ustoupit, nebudu zbytečně agresivní, abych je tady... Nito, nech mě bejt, nech mě bejt. Tak jsme dead. A to dáme, pánové, jsme. Kurňa, osmý místo. Uf, tak to nevyšlo, jak jsem čekal. Zkusíme po třetí rašnout ten střed s tou Rauzou, teďka to vyjde. Určitě. Musíme být optimisti a věřit si. A na to. Tak to nevyjde. To už vím, že teď nevyjde. Vole. Zabij se. Víte co? Kašlem na to. Prostě nejdeš tam naběhnout další dva brolery. Broleři, ty já ještě nemůžu zkouzovat. Kde jsi bral ten box, ten hajzo? Vole, ty hajzle. Pojď sem. Okamžitě. Zabiju a vrátíš mi to, co jsi mi vzal. Ne, to byla chyba, to by. Ne! Nevadí, jdeme. Poslední hru s Rozou. Ale začínám si myslet, že ten Mortis na to byl fakt lepší. Ne, nebyl, ale... já s tou Rozou jsem schválně agresivní. Protože chci jednu hru, kde mám hodně boxů. Což prostě se nestane. Jde tam El Primo, dva bulové, tak co mám proti tomu asi dělat? Vidíte, právě co tohle se stane, když tam to raštete, jo? Oni se vymlátí mezi sebou, no. Ale jeden, co přežije, tak má potom samozřejmě 1000 boxů a jdeme radši pryč od toho range, protože tam v křoví si ho vezmu nějaký bullhajzo. A je to čudu. Tak pojďte sem někdo z vás, kdokoliv, derile, pojď. A bojí se, srabák. Pojď sem. Primo je tady. Tak ale pojď sem, ty. Ty na mě raší, no, pojď. Zarouj se na mě, Berile. Si nejde zasáhnout. Primo. Radši nebudem štvát. No, tak. Jsem trošku naštval. Já se snažím samozřejmě si nabít nějak ultinu. Jakkoliv to jde. No, tak pojď seš dead, ale ty můžeš jít. Ale samozřejmě ho zabije ten bull. A my to vezmeme jako příležitost utíct pryč. Super, my neexistujeme. Bull nás doufám neviděl. Neví, že jsme tady v tom křoví. A tady je rage. Mám doufat, že nikdo není v tom křoví nad náma. Počkáme si na příležitost. Další rage. Všude tady vyskakují na nás rage. Dobrý, jsem select, že ho vezme ten Crow. Ten Crow by měl být dead, pokud je ten... Pokud jsem aspoň trošku chytrý. Dobrý. A ten El Primo nějaký El Primo je tady. Tak pojď. Dead. Yes, dámy a pánové, máme jeden win. Oh yeah. Úžasný a já si myslím, že je čas ukončit tady tu epizodu, protože nám se podařilo jednou vyhrát a to je úžasný.
V minulý epizodě se mi to podařilo, myslím si, že víckrát, nebo jsem byl aspoň druhý několikrát. V dnešní epizodě mi to tolik nešlo, ale to je proto, že jsem se snažil být agresivní a vyzbírat ty boxy ve středu, což se bohužel vícekrát nevyplatilo. Tak jo, já doufám, že se vám dnešní epizoda líbila, tentokrát snad bez lagu, doufám, s kamerou, prostě v lepší kvalitě a pokud ano, tak hoďte do like, pokud ne, klidně dejte dislike a uvidíme se někdy u dalšího videa, pravděpodobně zase z Brawl Stars nebo slavno natočíme nějaký Roblox. Takže zatím čus.